A kde přesně stál ten stůl, kde si přišel ty miliony? Máš pocit, že je teď čas na forky, Robiku? Co tady děláte? Tady nemáte co dělat. Co to? Tak mluv, to? Kde máš tu svoji podvodnickou partu? Ty mi řekneš, kde jsou ty hajzlové, rozumíš? Já nevím, o čem mluvíte. No. Jo, tak kde jsou ty lidi, co tady ještě předevčírem měli realitní kancelář? Ani realice nic nevím. Jo. Předevčírem to tu měli pronajatý filmaři. Točili nějaký film? Naži, naži. A hned chci vědět, kdo to je. Klidni se. Zavám na tebe policajty, ty. Tu jsi hovado. Počkej, on ty policajty vážně zavolá. A nakonec se ukáže, jestli chceš s bytovým fondem a že jsi se ještě nechal obrat, že jsi tak blbej. To chceš? Dobře, jdeme, ale ty filmaře, jo? Ty mě najdeš. Jasně.